Otrokovický SK Baťov byl soupeřem starších žáků fotbalistů Rožnova v 10. kole krajského přeboru. V této první půli gól nepadl, ale o šance na obou stranách nebyla nouze. Jako první ohrozili domácí branku hosté z přímých kopů. Exekutorem byl jejich kapitán Chytil. Nejprve vytvořil závar v 16. Rožnova. Po druhé Šenkýř jeho střelu jen vyrazil a do bezpečí musela míč uklidit rožnovská kapitánka Pavlíčková. Na druhé straně domácí vyráželi do rychlých protiútoků. Talpasek zakončení ještě nedostal. Chvíli na to se ale Kubáň probil až do vápna hostů. Jinže zpěvák vyběhl včas a střela Kubáně šla vedle jeho tyče. V 15. minutě měl Šenkýř potíže s dalším přímým kopem Chytila. V zápětí ale dokázal zneškodnit hlavičku Glosera. Brankou neskončily ani brejky Talpy a Glosera v závěru poločasu. Po změně stran šli nejprve do vedení hosté. Kubáň se Šimurdou pak dokázali skóre otočit na 2-1 pro Rožnov. Jinže Baťov si od 62. do 67. minuty vzal jednobrankový náskok zpátky a udržel ji až do konce utkání. Rožnov prohrál s Baťovem 2-3, v tabulce krajského přeboru je 7. a příští kolo hraje na hřišti 8. Bojkovic.